Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolut Card Collector. Dneska se podíváme hned na dva blástery z nových serií 2021-2022 a jsou to Series 1 a OPG. Série jsme již otvírali v hobby variantách, takže jsme si představili, co tam může být. A většinou ty blástery jsou zajímavé tím, že je tam něco exkluzivního. A Series 1 je bláster o 8 balíčcích, a měla by tam být ale pouze jenom jedna Young Guns, mohou být dvě, ale měla by být jedna. A měla by tam být jedna Dazzlerka, která je právě exkluzivní v tom, že je zelená. Měla by být zelená v blástru, pak jsou ještě jiné v plechovce a jiné v retailu. Takže bychom měli mít jednu Young Guns, nějaký insert po případě kanvasku. Nemohou tam být vlastně ty hobby varianty. Exkluziv limitované karty, ale mohou tam být Young Guns kanvas, když ten poměr je o dost vyšší. Ale hlavně Young Guns, takže vytáhnout třeba Zygrase z blástru určitě by bylo velice fajn. Oproti tomu OPG nabízí 9 balíčků a nabízí exkluzivní paralelky insertu Premier Tallboys. A ty jsou ve žluté variantě. Původně jsem myslel, že jenom jedna na blaster, ale mohou tam být, měly by tam být dvě a jsou jednak u čtyřem, je tam 9 balíčků, takže jich může být i více. Samozřejmě v OPG hledáme všelijaké různé varianty, ale to jsou zajímavé inovace jako Zygrase, Caulfield, Knight a Swayman a podobně. Takže se na tom mrkneme. Tak je tady zas Honza Laštěvka. Zase jsem přijel. Jsem tady jak doma. Každý den sem jezdí. No, samozřejmě jsme to předtočili. Všechno dobře jsme vyndali a dali jsme tam všechno špatný. A znovu jsme to zadělali a partek s Lidou. To je hodně rafinovaný. Tam když to jsou kartičky pro nás, ale to máme pěkný. Prosím. Celkem pěkný balíčky. To ano. S nějakým borcem, co nebude ani v playoff. Prosím tě. No já vám co říkat, že? 14. místo v konferenci nebo kolikátí. Tak, Jakob Stefferberg base, Joel Farabin, Jordan Stahl, Chandler Stevenson, Colin White, mladší v oblíbenec, Cam Fowler, ty budou si pejsky sami. Timo Mayer a Filip Kurašev. Hmm. Tak jsem si vybral super balíček. Blackwood, Headman, Cukerela a zelená dazzler. Quinton Byfield. To je super. To je jako plástru. Na blástru hezký. Na blástru v topu jako. Coyle, Weber a Monahan. Říkám, že jsi si vybral super balíček, no. Štístko. Máš ty poznámky. St. Jones, Josh Anderson, Lars Eller, Dylan DeMello, Miro Heiskanen, Marcus Foligno. Ale to je schválně, že ta moje strana? Jo, jo. Josh Skinner a Jason Robertson. To je to nastrčená. Jo, to je to, co jsme měnili, že? Vernamo, Shen, Shabo, Horvat, Kasperi Kapanen, Strom, Karl Petersen, na městě taky. Ah, taky máš. Tu máš. Už si teda necítím tak špatně. Niko Hischier, Rasmus Dahlin, Viktor Arvidsson, Young Guns Jackson Kane. Já aspoň tým, panečku. Jason Zucker, Nick Schmaltz, John Carlson a David Perron. Perron. Že budu mít druhou Young Guns. Snap. Lauri, Verhegi, Pajol, Morgan Rayley a Electromagnetics. Nikoli Šír. Takže nejsou tam dvě. Ferrero, Nylander a Blake Wheeler. No, tak ale stejně super, ten Byfield jako... Myslím, že ten je fajn. No. Tak to byl Blaster, aspoň vidíte... Ale taky zase prostě...
špatně řízla. No, to jsou ty chlupy, no. Jsou to, má tam chlupy, Jackson. Má chlupy prostě v hlavě. Takže lepší je, bude to do zlatka, no. Tak, tak určitě. Tak to by byl přehled toho, jak vypadá Blaster. Ahoj. Ahoj. Tak hledajte, kdo tu se mnou dneska je. On zláčovka. Tak já jsem řekl na Blaster, pak nás ještě čeká Reta, když to zonzou dáme. Bude chtít jezdit v průdku. Tak dáme i Reta, jo. Bude další. Tady bychom měli mít tuhle Blaster exkluzivku. Tallboy s žlutou. Uvidíme, kde se na ní podaří. Třeba zase Kirill. Zase Kirill. Já bych radši někde jde. Ale ten Kirill... Jo, tak jasně. To je ten update, že? Mhm. Jsou pěkný. Tak, teď si můžeš vybrat. Jestli chceš, aby jsme nepodezírali zase. To je víc. Co se tím rád? No, dívej, hnedka první balíček. Tak, Kevin Lankinen base, Michael Bunting, Mikael Granlund, retro Mark Giordano a... A je to tady, Austin Matthews. To je slušný jméno. To je na pohodu. To je celkem dobré. Jo, pár golů už dal letos. Karty má celkem cený. To je super, no, je ty. Pěkně, jo, se mi líbí. Carl Clifford, Charlie McAvoy a Charlie Coyle. Tak, Labank, White Cloud. Pohoda, když se daří. Tady Trevor Ziegler, to je super. Super. Otec a syn. Pradět už. Sanaj. Ještě Harta to chtělo, že? Nemyslím, že ho mám už, ale. Shattenkirk. Nečekal jsem ani na odpověď. Anderson. Ne, jako zase nemám úplně všechno. Tak to bylo ale v Scarefu to byl super levaliček. Sander Stephenson. Jared Spurgeon. Něco pro Honise. Ahoj. Tady máš nějaký loto. Stemkos. Eric Robinson. A Igor Šestěrkin. Ještě a zde Nochára za Washington už. Po dvou letech. Koukaně se žitýho. To běž! Anderson Dolan, Virginie Denov, Ken Fowler. Počkej. To si děláš srandu. Základní Cowboys z Malkina a druhá Cowboys, taky slušný jméno. Jo, pohoda. Tak to je jako fakt masakr. Virginie Kuznicov, když to porovnáte s Blasterem Series, no, tak to je... Tyler Seguin, Christian Dvorek, Ilias Sorokin, Season Review, Craig Smith na retro, a ještě modrá, Mark Edward Vlasic, Connor Garland a Jake Oettinger a ještě Radek Faxa, nejlepší podpis v NHL. Jak tady? No, jsem na Twitter dvě stejný podpisovky, jednu měl pěknou a druhou jen křížek. David Kaček. Já myslel ten křížek. Niklas Obek Kubel, Team Czech Chris St. Louis a Marky Ruky Retro, Čekovič. Čekuj. Čekuj. Ivan Čekuj prostě. Justin Hall, Metro, Miles Wood a Mikko Rantanen. Vern Fogel, Jonathan Drouin a na další Tall Boys. Artem Panarin. Jsem si zjel jen jedna. Jo? Nevypadá to, že by měla být jen jedna. Nebudu ti kecat. Podle že jsem jen jedna. Blake Coleman, Jacob Chychrun, Patrick Laine, Johnny Hockey a Rasmus Dahlin. To je jako dobrý. To by šlo. To mě baví celkem. Ty rukyči jsou strašně zábavný, na to mám aspoň podle toho, co tam dáme. To je jako mazec. McKinnon, The Smith, Zach Jones rukyčko. Taky v pohodě.
Jis Robertson, Giordano, Drieger, Benström a Sergachev. Poslední balíček. Jordan Eberle, Sean Walker, Dominic Cahoon, další logo Calgary. Tatar na retru. Ano, máš Tatar na retru. Jerry McCann, Dominik Kubalík, Sergej Bobrovský. Takže to bylo super. Parádička teda. Jako, to jsem nečekal, ale fakt. Jako, to je zajímavé, kolik tam to je. Vzhledem tomu, že jsme si to nastudovali, já jsem automaticky počítal s tím, že tam je teda... Jako, má na super. Tolboj silou border 1-4, takže by měly být dvě, no. Asi, tak to... A tam vyšlo ten bonusový, no. Tak dvě, ale měli jsme tři. Jo, devět balíčků, no, takže vlastně. Tak jsme chytli ten už první. Prostě šťastný, no. Můžeme slavit. Jo. Tak já. Vypadáme opět na slavení. Tak já díka, ahoj. Ahoj. Tak to jsme s Honzou otevřeli hned dva blástry. Karty z těchto blástrů se objeví v aukcích na webu. Řadové karty jsou vystavené. Series jsme ani nevystavovali, těch máme opravdu několik setů, takže můžete nakoupit tam. A OPG jsme skoro vystavovali i z Retailboxu, který je na programu zítra. A jakmile otevřeme Retailbox, tak všechny hity z OPG zveřejníme v aukcích společně s těmi hity z Blastru Series One a ty aukce by měly začít v sobotu. My si dáme soutěžní otázku a tím, že tu máme dva Blastry, který z Blastru byste si vybrali vy, jestli Series One a nebo OPG. Nemyslím ty konkrétní, které jsme otevřeli my, ale kdybyste si nakupovali nový, který byste vybrali vy. To je ode mě vše a já jsem rád, že jste tledli další video. Nezapomeňte dát like a nezapomeňte dát hlavně odběr. Vás to nic nestojí a nám to pomůže. A já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se fajn. Ahoj. We'll be right back.